vítězná posádka, třídě 9. Takže dalšího Češi úspěšní. Takže opatrně slavit. Já myslím, že na oslavě ještě bude prostoru spousta. Jirka Sojka, Herzlov Kalčaj. Důchodci jsme, ne, chtěli jsme to svést na důchodce, že prázdnou hažou kameny, ale byly to nějaký takový ty ohrady pro krávy, no. Ale ty nejsou na té asfaltové cestě, po který se závodí. Byli mimo, ale já byl taky mimo. Ale stihli jste se vrátit, jinak auto je pohromadě. Jo, 8 km před cílem, voda žádná nevytekla, takže... No. Na Malontech? Jo, za cetvinama, asi kilometr za cetvinama. Jedeme si na pohodičku, najednou sloupek. Tam někam se tam prostě, no a jinak dobrý, celá soutěž. Super, děkuju organizátorům, nádherná soutěž. Děkuju klukům Jardovi, že by to umožnili si sjet tady a super. A my gratulujeme, super vítězství.